Jak proměnit naši energetiku a zvýšit energetickou bezpečnost? Jak se zbavit závislosti na fosilních palivech? Nebo jak s energiemi efektivněji hospodařit? Na to odpovídá podcastová série Pod proudem, kterou pro vás připravuje portál obnovitelně.cz ve spolupráci se Svazem moderní energetiky a Aliancí pro energetickou soběstačnost. Já jsem Ondřej Novák a vítám vás u dalšího dílu podcastové série Pod proudem. Fotovoltaický trh aktuálně prochází zásadní proměnou. Zatímco se většina instalačních firm doposud soustředila hlavně na střešní fotovoltaiky na rodinných domech, dnes se jejich zájem začíná přesouvat k větším instalacím na bytovkách nebo na firmních střechách. Nový impuls pro větší instalace přinese i blížící se start komunitní energetiky. O tom všem si budeme v tomto díle pod proudem povídat se Simonou Labudovou, výkonnou ředitelkou Columbus Energy. Dobrý den a vítejte! Dobrý den, moc děkuji za pozvání. Pojďme se nejdřív zaměřit na ty zmíněné solární elektrárny na rezidenčních objektech, to znamená třeba bytové domy nebo uh, nějaké paneláky a tak podobně. Kolumbus si na toto téma nechával zpracovat výzkumu potenciálu fotovoltaiky, tak k čemu jste došli? Um, podíváme se na to z pohledu čísel. Odhad na uh, obytných budovách je v tuhle chvíli někde kolem 6 000 MW uh, a na ostatních plochách, to znamená, to jsou ty budovy uh, SVJ, skladovací prostory a tak dále, tam jsme někde uh, kolem 4 000 MW. Takže v celkovém odhadu to může být až 10 000 MW, což je velmi zajímavý prostor. Kdybychom to převedli na kilometry, abychom si to uměli představit. Tak ta plocha střech rodinných domů je u nás zhruba 21 km čtverečních, což je obrovská plocha. A u těch bytových domů a u obecního majetku je to zhruba někde kolem 11 kilometrů čtverečních. Takže asi takový poměr je v těch střechách. Hmm. Každá střecha je jinak velká, tak máte odhad i kolik třeba jednotlivých elektráren by takhle mohlo vzniknout? Můžeme vycházet i z čísel, který máme za loňský rok. Tam jsme dosáhli zhruba 80 tisíc domácností, které jsme pokryli fotovoltaikou v rámci celé republiky. Celkově do toho roku 2023 to bylo zhruba 150 tisíc rodinných domů a ten instalovaný výkon se pohybuje zhruba přes 80 Přičemž průměrná velikost té jedné fotovoltaické elektrárny je 11 kW. Takže ono to v tom čase stále roste. <tým> no a kde tedy vidíte ten největší potenciál pro rozvoj? Dá se říct, že u všech bytovek ve všech krajích v Česku je ten potenciál stejný, nebo se to třeba nějak liší? Já nevidím ty rozdíly napříč republikou. Já si myslím, že skutečně tak, jak jsou v rámci České republiky rozděleny rodiny domy. Máme samozřejmě větší města, máme aglomerace vesníček. Ale myslím si, že poměrově nevidím nikde větší nebo menší prostor. Myslím si, že ten průměr prostě v rámci republiky bude, bude hodně podobný. Já jsem na začátku zmínil, že ten fotovoltaický trh se trochu proměňuje. Tak dá se říct, že po té vlně zájmu o fotovoltaiky na rodinných domech se blíží tedy podobná vlna zájmu o fotovoltaiky na těch bytovkách? Určitě, já si myslím, že teď jsme, teď jsme na startu e, růstu tady v tomhle segmentu, ať už se jedná o bytový domy e, nebo B2G, což jsou municipality, určitě jsme, e, jsme na startu a ten trend bude vz, vzrůstající. Takže myslíte, že můžeme čekat zkrátka tu podobnou vlnu, že to bude najednou zase jako velký zájem u všech SVČ a provozovatelů bytovek o tady tyto větší instalace? Jo? Nebo jak si to pak představit v praxi, jak vy to vidíte? Tak samozřejmě na to má vliv spousta aspektů, jako je legislativa, jako jsou podmínky připojení, těžko se odhaduje. Jestli to bude stejný boom jako byl v těch rodinných domech, ale předpokládáme, že teď s tím uvolněním dotací Resplus, od toho druhého kvartálu, ten nárůst v tomhle segmentu, v tom B2B menším bude, bude hodně podobný tomu, co se tady odehrávalo před dvěma třema lety v rámci těch rodinných domů. Protože tenhle biznis je, a to si pojďme říct zcela upřímně, poměrně hodně závislé na dotacích. Ono se mluví také o tom, že začíná růst zájem mezi firmami o instalace třeba na střechy továrních hal nebo střechy nějakých provozoven a tak podobně. Jo, tak zase vidíte tam podobnou blížící se vlnu nebo podobný boom, když to tak řeknu. Určitě. U toho firmního sektoru bych možná rozdělila ten zájem na takové dva úhly pohledu. Tím jedním, to jsou realizovaná opatření, jako je instalace fotovoltaiky, bateriových úložišť a podobně. A to jsou v podstatě opatření, které vedou k okamžité energetické úspoře, k zajištění soběstačnosti, vykrývání případných špiček a tak dále. Z toho dlouhodobého pohledu, ale musíme vzít v potaz například PPA kontrakty, kde nyní trh reaguje na klesající cenu elektrické energie, a tedy fixace ceny z pohledu let 10. Plus. A ta je dnes velmi otevřená, a u některých firm samozřejmě hraje roli i ESG reporting povinný. Mm -hmm. Vy zmiňujete právě ten pokles cen energií, což je takový protichůdný pohyb tady v tom vývoji fotovoltaického trhu nebo zájmu o fotovoltaiku u firm. Tak jak se to tam tady podle vás potká? Znamená to, že firmy začnou víc třeba právě zohledňovat ty ESG parametry místo těch řekněme čistých ekonomických dál. nákladů. Myslím si, že určitě. Protože samozřejmě ta povinnost to ESG reportingu je pro ty firmy určitým způsobem jednak zavazující, jednak limitující a pokud se na to budou dívat z pohledu ekonomiky firmy, ty firmy tak samozřejmě ten green deal, ty obnovitelné zdroje je jednoznačně jasný, že v nejbližších třeba deseti letech to bude velmi diskutovaný téma a stoprocentně ten tlak na to, aby firmy snižovaly tu svoji uhlíkovou stopu bude enormní a na tom budou potom samozřejmě závislí i, nebo respektive bude to, bude to klíčová, klíčový požadavek pro to, aby byli schopni získávat úvěry, aby se byli schopni etablovat nějak ve společnosti a možná budou mít lepší podmínky, ať už co se týče získávání veřejných zakázek a vůbec vnímání té firmy z pohledu odpovědnosti, ať už environmentální nebo jakékoliv jiné. Hmm, – Rozumím. Já jsem na začátku zmiňoval, nebo dovolil jsem si uh, odhadovat, že impulzem pro rozvoj tady těch větších fotovoltaik může být právě blížící se start komunitní energetiky. Uh, novela Lexo Z2 už je vlastně schválená, teď se uh, schvalují nějaké vyhlášky, které uh, budou ten systém upravovat. Tak souhlasíte s tím, že komunitní energetika podpoří ten zájem o střešní fotovoltaiky na těch uh, bytových domech nebo na firmách? Uh, 100 – Stoprocentně ano protože v rámci toho českého prostředí mají v podstatě největší šanci stát se lídry v komunitní energetice samozprávy. A do této chvíle samozprávy neměly příliš mnoho možností, jak se s těmi obnovitelnými zdroji vypořádat. V tomto kontextu je zásadním pozitivem úspěšné přijetí pozměňovacího návrhu zákona, díky němuž se mohou stát členy energetických společností. Příspěvkové organizace, což je jako obrovský průlom, a jsou to školy, nemocnice, domovy pro seniory. Jenom pardon, já jsem na začátku říkal bytové domy nebo firmy. To znamená, že větší potenciál má právě spíš ta veřejná sféra, ty školy, úřady a tak podobně. Nevím, jestli úplně větší potenciál, ale. Tady v, te, v tomto segmentu se ten potenciál teprve teďka jako kdyby takhle jako rozlouskl a rozloupl, a v podstatě dostal takovou první šanci uh, si uh, na ty obnovitelné zdroje šáhnout, aniž by musel šáhat do svých prostředků nebo ze 100% do svých, uh, do svých prostředků. Což je uh, za mě obrovský krok dopředu. Určitě obrovský přínos pro, uh, pro ty samozprávy. A máte tam zase, když jsme zmiňovali ten váš průzkum, nějaký odhad, kolik zrovna na těch budovách veřejné samozprávy nebo veřejné zprávy může těch elektráren vzniknout? Nemáme to takhle vyspecifikovaný, je to vlastně obsažený v tom čísle, v tom celkovém čísle, který jsem říkala na začátku, to znamená, je to zhruba těch 11 kilometrů čtverečních ploch a tady v tomhle čísle jsou započítaný i ty samozprávy, i ty veřejné budovy. Uhum. A můžeme posluchačům jenom připomenout, jakým způsobem ta komunitní energetika bude v Česku nastavená aktuálně podle těch aktuálních informací? Určitě můžeme. Sdílení elektřiny od příštího roku bude možné prostřednictvím veřejné distribuční sítě. A díky tomuto kroku budou moci čerpat z obnovitelných zdrojů energie i ti zájemci, kteří si vlastní výrobu elektřiny nemohou dovolit, anebo ji nemají kam umístit. To sdílení elektřiny bude v praxi od 1.7. zajišťovat elektroenergetické datové centrum EDC, které zatím funguje pouze v provizorním režimu, který společenství umožní pro ně méně výhodnou statickou metodu rozdělování elektřiny. A toto provizorní řešení má od 1. 7. 2026 nahradit finální verze, která se spouští současně s plným zprovozněním EDC a které by mělo nabídnout dělení elektřiny dynamicky i hybridně. A konkrétní pravidla přinese novela vyhlášky o pravidlech trhu s elektřinou, která má, která má vstoupit v účinnost nejpozději 1. 7. 2024. Energetická společenství ale budou uh, stále hradit plný poplatek za distribuci, Zákon slevu na distribuci sdílení elektřiny nestanovil, ale zároveň ji ani nezakázal. Takže Eru může zavést v nové tarifní struktuře, která je na hladině nízkého napětí plánována od roku 2026. To, co bude klíčový pro vyhodnocení nákladu a přinosu lokálního sdílení elektřiny, které mají členské státy, podle evropského práva povinnost provést a povinnost pracovat, toto vyhodnocení obsahuje chystaná novela Lex OZ 3. Děkuji za tady tohoto shrnutí. Uh, rozjezd komunitní energetiky v Česku nastartovalo to schválení novely Lex OZ2, které jsme slavili pár měsíců zpátky. Uh, teď tedy čekáme na ty prováděcí vyhlášky, ale stejně uh, Registrujete v Kolumbusu už nějaký zvýšený zájem o fotovoltaiku právě kvůli komunitní energetice? Ptají se vás na to už třeba zájemci, anebo všichni ještě čekají na ty prováděcí předpisy? Zájem evidujeme, zvýšený zájem evidujeme, ale musím říct, že to teď spíš fakt v té fázi takového oťukávání, co vlastně je možný a co možný není. A zcela uh, jistě jsem přesvědčená o tom, že s prvníma instalacemi se bude čekat až na, uh, na dotažení té legislativy, až budou ty podmínky uh, jasně stanoveny. Uhum. Říká Simona Labudová, výkonná ředitelka Columbus Energy. Uh, Columbus uh, tady v Česku funguje od uh, roku 2022, pokud se nepletu. Uh, původně jste vlastně polská firma a do Česka jste přišli tady před těmi dvěma lety. Tak uh, jaké zatím máte zkušenosti při porovnání toho polského a českého trhu? Jak to zatím hodnotíte, ty naše dvě země? Já si myslím, že ten vývoj v České republice je hodně podobný tomu vývoji, který začalo Polsko, protože Polsko s těma obnovitelnýma zdroji má daleko delší tradici, zhruba desetiletou. V tuhle chvíli má Polsko takový ten obrovský boom v tom segmentu rezidenčního bydlení už řekněme za sebou když se v minulosti instalovalo zhruba 60 až 80 tisíc střech za rok, tak dneska je Polsko na 6, na 8 až 9 tisících instalovaných střech, což by samozřejmě mohlo vést k domněnkám, že ten trh je mrtvý a že už je v podstatě i vyčerpaný, ale není tomu tak, protože v Polsku v těch prvních letech, v těch prvních deseti letech, se jednalo o poměrně malé instalace. Pohybovaly se zhruba kolem 3,5 až 5 kW píku na jednu střechu. A dneska už po té desetileté zkušenosti s tím fungováním těch fotovoltaik, ta cesta je malinko jiná a domácnosti dokupují další panely a zvyšují, zvyšují tak výkonnost těch svých střech, protože v Polsku měli obrovskou výhodu v takzvané virtuální baterii, která minulý rok skončila a do té doby se tam v podstatě vůbec neprodávaly bateriové uložiště. A teď, teď ty poslední dva roky je to o tom, že hodně domácností ty baterky dokupuje a ty instalace zvětšuje. Takže prostor pořád je i v Polsku, ale je malinko jinak zaměřený. A to, co se tam teď začíná hodně rozvíjet, je kombinovaný produkt, kdy nejdete do té domácnosti jenom s tím jedním řešením, ať už je to fotovoltaika nebo, nebo tepelný čerpadlo, ale je to v podstatě produkt, který nabízí tu energetickou úsporu celkovou pro ten dům, to znamená zateplení, okna, tepelný čerpadlo, ohřev vody, panely. No, takže trošičku se, to, trošičku se ten trh pozměnil, nicméně potenciál je tam stále velký. A teď v tuhle chvíli taky čekají na spuštění dotačního programu a hlavně na úpravu legislativy stavebního zákona, který by měl Odšpuntovat ten segment B2B. B2 tak to je Polsko. A já si myslím, že my to malinko kopírujeme, i když u nás byla od počátku ta situace právě přesně opačná. My jsme většinou instalovali na střechu větší výkon, než byla spotřeba domácnosti a s bateriovými úložištěma. Proto je, jak jsem na začátku říkala, ten, my máme průměrně 11 kW na střeše, tak kdy vidíte ten veliký rozdíl 3,5 a 11. Takže u nás to bylo jako přesně naopak. Ten boom, který před dvěma lety byl způsobený zejména tou energetickou krizí, ten už nám malinko taky opadává. Ten segment fotovoltaiky je velmi mladý a je velmi volatilní, takže fakt jako, jako kolísa. A Teď v podstatě první dva měsíce tohoto roku byly poznamenaný velkou poptávkou znovu ze strany klientů, protože končil dotační program a od 15.2. v podstatě jsou dotace snížené, takže se všichni klienti ještě snažili co nejrychleji si sáhnout na tu, na tu vyšší podporu od státu. A uvidíme, uvidíme, co se, co se stane teď, co se stane po, to, po té snížení té dotace, jestli nám to skutečně ochladne, nebo jestli budeme schopni vymyslet produkty, které budou pro ty klienty zajímavější a, a tu dotaci jim to nějakým způsobem vynahradí. Mě zaujalo, že jste u toho Polska zmiňovala, že teď už jsou tam populární spíš takové ty celkové energetické projekty, mm -hmm. to znamená nejen fotovoltaika, ale právě i zateplení a tak podobně. K tomu vlastně směřuje i česko po té úpravě nové zelené úsporám, která už taky více motivuje k pořízení třeba rovnou tepelného čerpadla nebo nějakých úspor. Tak chce se Kolumbus zaměřit právě i na poskytování těch dalších služeb i v Česku? Stoprocentně ano. My teď jsme ve fázi, kdy připravujeme nějakou strategii na celý rok 2024 a ta celková úspora těch mandatorních výdajů v té domácnosti v oblasti Těch energií, to je jedna, jedna z našich priorit. A do budoucna plánujeme rozšířit i produktovou řadu o větrníky. A tak my si myslíme, že skutečně dává smysl, když už se ta rodina rozhodne, že chce žít zeleně, tak stoprocentně dává smysl řešit ty úspory. Jako celkově. Znamená od střechy počínaje, po zateplení, přes okna, přes fotovoltaiku, tepelný čerpadlo, ohřev vody, aby to bylo skutečně kombo, aby to mělo opravdu, opravdu ten smysl. Mm -hmm. Vy jste taky zmiňovala, že ten český trh je na jednu stranu mladý, na druhou stranu hodně volatilní, což je asi pravda, protože zkrátka před, řekněme, tou energetickou krizí takový zájem nebyl a najednou to hrozně vyrostlo. Ale zároveň máme tady teď, řekněme, nějaké ochlazení poptávky v tom rodinném segmentu. Tak podle vás už tedy neplatí, že by to byl ten převys poptávky nad nabídkou? Dá se říct, že už se ten trh srovnává? stoprocentně se srovnává. Já když, když, bych to srovnala s tím rokem 2022, kdy my jsme vlastně v srpnu vystartovali a v podstatě během prvního týdne, kdy jsme spustili webové stránky, tak nám tam přistálo asi tisíc poptávek po fotovoltajce. Tak to byla taky pionýrský doby a byly strašně jako hezký. <laughs> Ale v té době zase ten trh trpěl nedostatkem panelů, a ta doba od podepsání smlouvy do instalace byla velmi dlouhá. Pohybovala se v řádu vyšších měsíců, někde i let. My jsme právě. Jsem přišli s tím, že jsme byli schopni hned od počátku montovat zhruba jako do 30 dní, to, to byl jako naprostý fenomén. Já si na to právě pamatuju, že Kolumbus hmm. argumentoval tím, že má ty velké zásoby ano. v Polsku, takže vlastně nemusí čekat na nějaké ano. kontejnery z Číny a tak podobně. Ano, přesně tak to bylo. Ale to se samozřejmě s tou klesající poptávkou potom potom pochopitelně vyrovnalo. A já si myslím, že teď teď je to tak jako je to vybalancovaný, že ten trh, ta poptávka nepřevyšuje tu nabídku. Že i, myslím si, že fakt teďka jsme v nějakým takovým rovnovážným rovnovážném stavu. stavu. Hmm. No a dá se tedy říct, že klienti už začínají víc třeba přemýšlet nad dvoubou té firmy, že neberou zkrátka tu první nabídku, která jim přistane nebo která slibuje dřívější vybudování elektrárny a začínají hodnotit i další parametry, jako třeba právě kvalitu nebo tak podobně. 100%. a S tím se setkávají naše obchodní zástupci v podstatě u každého klienta. Dneska nejenom to, že mají klienti možnost porovnání, protože mají na stole v tom, při tom obchodním jednání 5, 7, 8 srovnatelných nabídek, ale oni už jsou i daleko víc edukovaní, za což možná vdíčíme mají právě vám a vašim pravidelným podcastům. Takže Děkujeme. dneska... Dneska už se ty klienti umí ptát, už jsou schopni rozeznat, co je střídač, co je baterka, už ví, jak ta fotovoltaika funguje, co by jim měla přinášet. Takže stoprocentně. A to, co je dneska zajímá, to, co třeba před těma dvěma lety nebylo tak, tak třaskavý téma, to jsou pravidelné servisy. My v podstatě jako Columbus skutečně v, poskytujeme každý rok ten záruční servis už po dobu trvání té záruky, kterou ten klient na dílo má, kterou si může zvolit v té smlouvě. A dneska už se na to všichni ptají a je to standardem. Dřív, když jsme říkali, máte tady smluvní servis, ten vám nikdo neposkytne, protože v té době to tak bylo. Tak oni říkají, já my to nepotřebujeme, my máme dva roky a jsme spotřebitelé a dneska už vyžadují i, i ten servis, zajímají je typy panelů a výkonnost těch panelů. Takže jo, jsme už vzdělanější, než jsme byli před dvěma lety. Ono na druhé straně se dost v médiích propírá i to, že klesá cena panelů, klesá cena komponent. Tak projeví se to i právě do těch konečných cen pro zákazníky. Budou fotovoltaiky levnější? No, já si myslím, že uh, nemáme úplně jako křišťálovou kouli, ale když se podíváme zase, srovnáme, srovnáme nevím, těch předchozích 3, 4, 5 let, uh, v tom největším píku, v té největší poptávce po, těch, uh, po té fotovoltaice panely byly samozřejmě drahé. Když si srovnáte ceny z roku 2022-2021 uh, s cenama uh, v současné době, tak na některých typech instalací jsme až třeba o 100 tisíc, v rámci trhu, nejenom no Columbus, ale v rámci trhu o 100-150 tisíc níž, než jsme byli předtím. Takže tady je to naprosto jasný, to, to jste řekl správně. Vstoupilo nám do těch cen i ten pokles DPH, že my od ledna jsme v podstatě v 13% sazbě, takže i to se projevilo na ceně té fotovoltaiky. Ale co se týče samotných panelů, netroufám si úplně jako odhadovat, ale nemyslím si, že to bude trendem. Podívejte se, co se nám děje v Rudým moři. Vůbec nevíme, jak ta situace tam bude dopadat a myslím, že není žádným tajemstvím, že 95% produkce panelů zajišťuje Čína a musí se to sem do té Evropy nějakým způsobem dostat. Takže to napětí v tom Rudém moři může vést k navýšení cen dopravy a to se může projevit už ve druhém kvartálu. Takže je to otázka. No. Nemám, nemám věšteckou kouli, abych byla schopna říct, že ceny panelů půjdou rapidně dolů. Má to prostě mnoho proměných. Hmm, mě tam jenom napadá návaznost k tomu, jak jsme se bavili o tom rostoucím tlaku na kvalitu, protože tam zase taky může dojít k nějakému protipohybu, kdy zákazníci začnou víc koukat právě na tu cenu a můžou začít opomínět kvalitu, ne? Tak nebo jak tohle to vnímáte? Nenechají se právě zákazníci podle vás třeba až moc unést tím poklesem ceny teoreticky a nezapomenou na to, aby ta instalace byla i kvalitní? Může se stát. Jako žijeme v českém prostředí a myslím si, že český zákazník nejvíc na co umí reagovat je sleva. Myslím si, laciný dvakrát placený. <laughs> Mně zbývá pro dnešek už jenom poslední otázka. Na co se chce Kolumbus v tomto letošním roce soustředit? Tak jednoznačně jsou to ty dva segmenty, segment B2B a B2G. To je náš strategický cíl, tam bychom jako fakt chtěli se stát lídrem trhu. Máme na to technologie, umíme to zpracovat, umíme to nainstalovat. Máme odborníky, který umí to spustit, takže tohle je náš cíl pro rok 2024. A pět. Tak my vám budeme držet palce a doufám, že se tu třeba za nějakou dobu potkáme a popovídáme si o tom, jak se to Kolumbusu daří naplňovat. Hostem dnešního podcastu pod Proudem byla výkonná ředitelka Kolumbus Energy Simona Labudová. Děkuji za dnešní povídání. Já vám taky moc děkuji. A to je z dnešního Podproudem vše. Všechny díly podcastu si můžete poslechnout v podcastových aplikacích nebo na YouTube. A rád bych vás také pozval k odběru našeho nového newsletteru Obnovitelně.cz, který vám do e-mailové schránky přistane každé pondělní ráno. Odkaz k přihlášení k odběru můžete najít na našich sociálních sítích a nebo na webu Obnovitelně.cz. Od mikrofonu se loučí Ondřej Novák.